publishers? I deal with us. Mm-hmm. Každý krozich má. Ale biela, modrá, červená? No, slovenská vlajka. No, ale či každý má tú vlajku takú? Jo, poprvé, podruhé, jo. Třeba měsíc první, to bolí. Já jsem to šel, já se šel jen. Já se šel jen zdrýním. To přijde. Čím má to běl na noha? Pozor. Tady. To je zvony. To je, aby si neuklapla podruhu, anebo spadku, víš, tady, zadkem. Když zadkem šáhne hodně dopředu, zatrefí přední nohu, tak to chrání, že si to neurazí. Víš, tak bucha. Oni jsou takové lamelové, víš, oni se hýbou. Aha. Oni nejsou takové ty pevné, ty neopranové, které sedí, jenom tak, ale tady ty se taky jako hýbou. Aha, ty také lasy ještě. Čiže Anastázka stepuje. Ano. Ale. Jira, koliko jsi byla teda na spočky? To má takéto zvonění, buď tačina má takéto zvonění. Že? Buď tačina má takéto zvonění, ale on má takové takové mobily. To je to. Tady jsou takové mobily. Tady jsou takové mobily. Teraz zdvihnem to na 9. Včerajšku však. O, mám zas na čas. Na rok. Je 2.19. Sorry. Je 2.11. Jo. Koko hovoríme? Ja! Skočila si? Tak a to je ich prvý kros? Aha. A prvá začia. Ukáž sa, víťazka!